Pokoj a dobro. Asi se nám už každému někdy stalo, že by na nás někdo vytahoval staré věci. Že by nám předhazoval, co jsme kdy my udělali blbě nebo nezvládli. Ať už to bylo v takový té obraně útoku, kdy ty máš co povídat, ale ty si tehdy přece taky, že? Často to tak je, že lidé chodí obtěžkáni takovou municí, kterou si schromažďují na druhý, ty jsi udělal to, ty jsi tehdy zachoval tak, ty máš tohle, hele, ty pamatuj si, jo. A vlastně ono se nám to hodí mít na ty druhý lidi, takovouhle munici, protože když potom oni by náhodou něco chtěli proti nám nebo tak, tak my máme po ruce hnedka zbraň. A on si příště rozmyslí. Jo. Takže takhle to někdy funguje mezi náma lidma, že si na sebe střádáme různé argumenty, výčitky a usvědčující něho něco proti, ale vlastně to je úplně špatně. Tohle vůbec dělat nemáme. Byť to jakoby funguje tam, kde je zákon džungle, tam, kde funguje právo silnějšího, tam, kde funguje kdo z koho, tak to jo. Potom je dobré si shromažďovat na ty druhý lidi jejich chyby, přešlapy, omily, jo, protože to pak můžu použít skutečně jako v bojovém prostředí, jako zbraň. Ale já úplně si nejsem jistý, jestli chceme přece žít ve válečné zóně, jestli chceme tuhle munici takhle v sobě mít a používat. Jo? Já si myslím, že pokud chceme mít hezký život, tak chceme žít v pokoji, v přátelství, v hezkých vztazích, no a pak je potřeba odzbrojení, odzbrojovat. Jo? Tak to je odpuštění. To je Bůh. Bůh nám ukazuje, jak se to dělá. Jo? On říká, házím za hlavu vaše hříchy, nevzpomenu vaše hříchy, už vám to nebudu vyčítat. Prostě já vám to odpouštím. Odpuštění je, že se to maže. Že už to nebude jako jednou nám předhozený znova a otloukaný o hlavu v ten nejméně vhodný okamžik. Takže Bůh se chová v tomhle velkoryse. Ta jeho milosrdná odpouštějící láska je velkorysá a maže naše hříchy. Tam se dá dýchat. Tam se dá narovnat. Teď člověk už je dost nešťastný z toho, že třeba něco zvoral. A ne ještě, že mi to někdo bude pořád předhazovat. Jo? A vyčítat. Jo? Určitě znáte, jak je to nepříjemný, že v nějakém vztahu žijete. A ten člověk vám furt jako připomíná, co jste kdy udělali blbě. Tak to prostě to deptá, unavuje, znechucuje, odrazuje v tom vztahu. Jo? A samozřejmě taky to hrozí následně konfliktem. Tak podívejme se na Boha, jak on umí tohle jako odstranit, jak to umí jako vyvětrat. A napodobujme Boha, učme se to. Já jsem v jednom žalmu, je krásně řečeno, já vám to schválně přečtu, tady to mám. Budeš-li uchovávat v paměti viny Hospodiné, pane, kdo obstojí? Budeš-li uchovávat v paměti viny Hospodiné, pane, kdo obstojí, ale u tebe je odpuštění, abychom ti mohli v úctě sloužit. Já ti budu v úctě sloužit, protože ty jsi mě osvobodil, ty jsi mě odpustil, ty jsi to jako smazal ten můj dluh, ty jsi mě teda vykoupil. A já ti pak chci v úctě sloužit, jsem za to vděčný a těším se z toho a důvěřuji ti a je mi dobře v tom, že vím, že mi to nebudeš přerazovat a odloukat po hlavu. Takže tohle je strašně důležitý, je uzdravující, obnovující a upokojující jako způsob, kdy my odložíme munici, kdy my opravdu odpustíme. Dobře, jo, zachoval se ke mně blbě, udělal si tehdy tamhle to nebo něco, ale já na to už nevzpomenu. Já už ti to nebudu nikdy připomínat. Já už prostě... To už pro mě není. To už je vyřešená věc. To je úžasné. Tam se můžete cítit bezpečně. Tak když to víme, jak je to dobré, tak to dělejme druhým, že jo? Jo? Je to veliký pokušení. A ďábel to strašně rád používá, aby nás rozeštvával, že nám nutí to připomínat. Jo? Děláme to často ze strachu, v ohrožení, děláme to v různých jiných situacích. Jo? To teďka není potřeba rozebírat, ale ten princip říci ano, toto je ošklivé, to je špatné. Vytahovat starý špinavý prádlo je špatně, to se prostě nemá. To není božský, to nevede do království božího, to vede do války.
Jo? My to někdy nevidíme, jak to jak přímo s tím souvisí, jak opravdu tyhle věci jako vyvolávají válku, vyvolávají konflikt, zabraňují vlastně lásce. Tak to bych byl moc rád, abychom si tak prošli každý svůj život. Jestli já vlastně někdy, třeba si to neuvědomuju, jo, ale vlastně tohle špinavý prádlo na ty lidi vytáhnu. Jestli i já někdy prostě nepoužiju jako obhajobu nebo argument nebo něco, vlastně výčitku. Výčitku něčeho, co bylo. Jako výčitku, jako předhození, jako argument, jako, jo, tak to opravdu nedělá. To je něco hodně špatného, něco, co Bůh nedělá, co do Božího království nepatří a co my máme sklon dělat. A zlý duch se hodně snaží nás v tom podporovat a čím strašně zraňujeme, stěžujeme, komplikujeme, dusíme a otočme si to, jak nám je to nepříjemné. Tak skutečně zkusme zaujmout postoj božský. Tedy odpouštím a to znamená nevzpomenu na žádný tvůj hřích. Prostě pro mě už to není. Já už se k tomu nechci vracet. Protože jestli jsem ti odpustil, tak prostě už to není. Jo. Takhle to dělá Bůh. Tak to je důležitá věc. Budeš-li uchovávat v paměti viny Hospodine, Pane, kdo obstojí? No, jak je to podobenství, jak Pán Ježíš říká tomu, jak chytil pod krkem toho svého služebníka, říká, zaplať, co si dlužím, říká, tak já jsem ti odpustil celý dluh. Ty tady budeš škrtit pod krkem kvůli pár grošáků, tak to teda ne zpátky a všechno zaplatíš. To je varovný, jo? Že člověk, který neumí odpustit druhým, tak vlastně jak může očekávat, že jemu bude odpuštěno. Pane Ježíš, přímo tam je, jestliže ze srdce neodpustíte těm, kdo se provinili proti vám, ani váš nebeský otec vám nemůže odpustit vaše hříchy, prostě neodpustí. To jsou spojené nádoby. Jestli ty neodpustíš, nebude ti odpuštěno. Možná vás tam napadá to, jakou měrou měříte, takovou vám bude naměřeno. Jestli měříš přísně, jestli měříš bez odpuštění, bez slitování, bez milosrdenství, tak přesně tak ti jednou bude naměřeno. Ty máš v rukou to, jak s tebou bude jednou jednáno. Buď milosrdný, buď velkorysý, odpouštěj. Bude se ti to jednou moc hodit, protože kdo z nás je bez hříchu? Kdo z nás nepotřebuje milosrdenství? Takže tohle mě tak napadá, rád bych nám to námít k úvaze, aby jsme přeci jenom si tak prošli ty své běžné životní interakce, jestli někdy přece nějakou tu munici po kapsách někde schovanou nemáme a jestli ji občas i nepoužijeme. Dokonce jsou lidi, kteří jakoby nepoužijou navenek, ale v sobě ji používají. Že ten vnitřní dialog, že oni to sice neřeknou, a v duchu si říkají, ty máš co povídat, jo. A v duchu si říkají, jo, já vím moc dobře, co jsi taky udělat. A mě to tady budeš říkat a já přitom vím, jo. A takový ty vnitřní jako souboje s druhejma, i když navenek to neprojevíme, ale vlastně to v nás může být. Takže to je patologicky, je to špatný, je to prostě škodlivý. Tak má prozba vůči všem je, jako bych řekl, teď mě napadá říct na místě božím, vám říkám, smiřte se, jako odpustíte si, prostě rozpustíte, odložte tenhle muniční sklad, který někde po kapsách máme, prostě opustíme to. Zkusme jako děti opravdu začít úplně jako bez nezatíženě, protože ta munice strašně tíží. Toto brání v důvěře, brání v dobrém pocitu ve vztahu s druhýma lidma, brání, ono nás to obtěžkává, ta munice, a vlastně nám jako nedovoluje být lehkými, být radostnými, být svobodnými. Ono to vlastně toho, kdo tu munici u sebe nosí, ty výčitky, argumenty, že v sobě nosí, co ten, kdy, kdo, tak to je tak tíživý. A samozřejmě na posledním soudu potom se to blbě odkládá. Teda. Ono to někdy pak už ani nejde odložit právě, to je na tom to nejhorší. Tak to bylo jako, ne, nechci říct jako varování, ale chci to říct jako takový povzbuzení, bacha, tohle nám nemáme zapotřebí. Jsme pozváni úplně jiný, lehčí, radostnější cestě a to propustit, odpustit, zapomenout. I když třeba samozřejmě ty zranění, které jsme utrželi od někoho, že se k nám nechoval hezky, neznamená, že to zmizí. A ne, není v mé moci ty zranění odstranit. Ale nemít to jako výčitku.
nechovat to v sobě jako argument, nemít to jako zbraň vůči druhým, připravenou k použití. Ale opravdu říct, pane, ne, já ze srdce odpouštím a opravdu jako ty nevzpomenu na žádný hřích druhého člověka. Nechci. Chci propustit druhé v tom všem, čím třeba se vůči mě zatížili. Tak kéž milosrdenství vítězí s Pánem Bohem.